Vítejte, Špalková zoo, tak tedy vítejte. Uživatel Kingpin mi poslal tuhletu zoo na prohlídku a já mám pocit, že v ní uvidíme hodně špalků. Tak, nebudem tady postávat u vchodu, dáme se třeba doprava, hele, tuhle ceduli znám. Dáme se třeba doprava, mám pocit, že uvidíme hodně špalků, jožiš, tady je špalků. Člověče, dělejte si čárky, kolikrát řeknu slovo špalek a... Pak si dám panáka za každý z nich a budu totálně na kaši. Severoamerická prérie, OK, takže máme tady první výběh a to vypadá na severoamerické safari. Wow, máš tady i krásného bílého vidloroha Charlota. Aha, tak fajn. Klidně bych se nebál dát sem i víc těch rostlin, ale vypadá to dobře. A líbí se mi hlavně ta vyhlídka, ukáž? Jo, ta je udělaná moc hezky a tady ta kláda přesto samozřejmě u vchodu to tomu dodává trošičku šmrnc. Dobře uděláno, špalkové jsou tady i obchody, tady se moc zdržovat nebudeme. Tady mě něco zaujalo, lišácký inukšuk, ale, tak to vypadá taky, že nějakou inspiraci si vzal z mojí zoo Brána do Arktidy a jestli dobře vidím, tak tady ten výběh je tomu i docela podobný, co jsem kdysi stavěl, tak to já jsem vždycky rád, když někoho inspiruju, takže jen do toho. A tady máme inukšuka, jsem ho přehlíd. Tady máme inukšuka, super, super práce. Hezký výběh pro lišky a zase tady vidíme spoustu špalků a líbí se mi, že dávkuješ ty možnosti, odkud se dívat. Myslím si, že vždycky by to nemělo být tak, že celý okruh nebo celá ta bariéra toho výběhu je, že jo, průhledná. Ty zvířata potřebují i trochu soukromí, takže vidíme tady třeba pohled i dovnitř, ale takovej lehce nenápadný, tak by to mělo být, to se mi líbí. Jdeme dál, tady můžou jenom zaměstnanci Pumí vodopád. Tady máme i takovou pěknou propast nebo ohraničení od toho výběhu. Dobře, dobrá práce, tamhle vidím nějakou jeskyni a puma, máme tady všude nějaký, vypadá to mladíčka, já se možná přesunu dál. Jo, tady mají bydleníčko, hezký okna a máme tady vyhlídku na vodopád a dal si to škrabadlo hnedka tady. K té vyhlídce, skvělá práce, tak by to mělo být, že vlastně ty nejzajímavější věci vidíme. Zase tady hezky dávkuješ ty pohledy do toho výběhu. Nazdar Pumo, jak se jmenuješ, Hotach? Nevím, jestli je to defaultní, nebo jestli pojmenováváš svoje, ale jo, tuleň Arizona, to by možná mohlo být. Tak hezký vodopád, hezký výběh, tady i ta brána, až tady nějaký mláďata, tohle je moc hezký výběh, ten se mi fakt líbí, má to všecko, jo, bydleníčko, tady nějaké to oddělení, sklo, škrabadlo, tohle se mi moc líbí, jdeme dál, čověče, tady něco trošku překáží v cestě, ale tak to se stane, tady by to chtělo opraváře, tak měl jsem to puštěný chvíli, no, tak to se omlouvám, tak dobře, hele, jdeme dál, tohle vypadá na sobík Luvia. Ty brďo, tam tady dějou věci, radši to schováme, tak, je to jenom sandbox, takže o nic nejde. A tady je to takový kamenitý, ale člověče, vypadá to dobře. Jo, sobě žijou v takový polární krajině, kde tak jako rostou spíš květiny a sem tam zabrousí i někam třeba mezi stromy, OK. Takže je to takový chudčí tady, ale tady to jako je v pořádku, si myslím. Tady je to zase trošku bohatší tady dole, takže si to hezky rozdělil. Zase to tak nějak jako ty kmeny a všecko. No, dobrý skok. To vytváří příjemnou atmosféru. Pojďme na... Tady máme... Aha, tady je jenom jezero, tady nic není. Na počest bizona běláka. Ukáž. Tato restaurace je postavena na počest bizona běláka. Aha, to jsme přehlídli asi toho běláka, bizona. Čověče, hezká restaurace. Tady máš to ozdobený, no, to je hezky tematický. Suvenýry. Čověče, dobrá restaurace. My ale hlad nemáme, půjdeme dál. Lachtaní stezka, to je dobrá. Škoda, možná by se to hodilo víc pro zebru, ale... ukaž lachtany. Tady se nám válí, čověče, ty nejsou moc aktivní zrovna. Ty jsi použil aj dovnitř, jo, to by mě nenapadlo, to je zajímavý.
Tady ty brány s těma plachtama, oni ti můžou projít, jo? Vidíš, člověče, a já si vezmu nějakou inspiraci, ukaž mě to. Tepelné mapy, výběh schodů. No jo, oni ti můžou procházet. Hej, tak to je dost dobrý, to musím taky někdy použít. Pro vlastně dveře do domečku ve výběhu, tady ty plachty plastový. A ukáž. Lachtaní výběh. A tady máme i, aha, ale se moc lidi bohužel nezabrousí, ono je to příliš bokem, ale vypadá to, že tady máme i lachtaní show pravidelně. A to se mi líbí, to se mně líbí, tady si udělal takový stupínek, kde lidi povídají, možná tady ty špalky by to chtělo trošku snížit, aby bylo vidět, ale jinak je to hezky udělaný, tady máme i skoka, člověče, kam jdeš? Sem úplně asi nepatříš. Tak, já vím, ty jdeš na tu show, já to chápu, ale jsi tu moc brzo. Show bude až večer. Tak, my si nastavíme hezčí počasí. Vidím, že jsem to neudělal, ať tady máme na to světlo. Tak, a budeme pokračovat v prohlídce. Tak, u Lachtanů jsme si aj nabrali nějakou inspiraci. Viděl jsem tam podvodní vyhlídku, tam se ještě zastavíme a mezi tím nakoukneme sem, co pak tady máme. Jo, to jsou vlci arktičtí, je to tak? Tady máme nějaký mláďátko Olivera. Ukaž se mně. A ti vlci jsou roztomilí, že? Se zrovna pošmakuje, tak my ti zkoukneme výběh mezi tím, jo? Výběh hezký, kamenitý. Hele, moc hezky pracuješ s kamenama a s rostlinama. Tady ses nebál to, klidně bych se nebál kombinovat i víc druhů. Máš to tady hezky plný rostlin, to se mi moc líbí. Různý klády, přehnutý, kameny, různorodý. Dobrá práce, fakt se mi to líbí. Doporučuji tuhle tu zoo, najdete zase klasicky pod videem odkaz na workshop na tuhle tu zoo, kdybyste se třeba chtěli inspirovat, ukrást nějaký nápady. Já to dělám běžně a vy to děláte mě a to je v pořádku, protože skrz to se učíme. Tak bohužel lachtaní se nám válí v domečku. Možná, ale ono, no, je to realistický, no, že je ta voda špinavá. Je to realistický a není tam toho moc vidět. Jo, tady se takhle dá jít i okolo. No, to jsme neudělali plnou otáčku, to nevadí, ukaž, máš to? A máš to trošku zahnutý, jo, je vždycky takový docela náročný pracovat se zahnutýma místama. Tak, tady nic a jdeme dál, tady ještě jeden takový výklenek a do výběhu s těma vlkama, to je dobrý, ten výklenek se mi líbí. Mají tady nějaký obohacení? Mají tady, mají takovou tu žvýkací věc, to oni mají rádi. Zrovna teď se sem ale nehrnou a tady je aj povídání, takže ten výklenek se mi moc líbí, to je dobrý, to bych taky mohl někdy použít. Hele, myslím, že nějakou inspiraci tady naberu a já. Tady máme průchozí výběh, relax, park, spávy. No tak to jdu, tak to já určitě jdu. Dobrý, tady máme aj hmyzí domečky, a kde se špáve? No, tak pávy zrovna s náma. Čože, ale to je docela odvážný dát občerstvení do výběhu, ale pávům to asi nevadí. Akorát se nacpou drobkama od lidí. Aha, tady jsou. Tady se nám schovává. To vypadá na slečnu Megan. Tak on tady někde i ten páv bude, no. Hele, my jdeme dál. Jo, tady je, hele, bílej. Podívej. Krakonoš, tak pojmenováváš svoje zvířata, už o tom nepochybuju. Tenhle ten Patrik. Tak jo, Krakonoš a Patrik, mějte se hezky, my jdeme dál. Hezký. Co je tohleto? Tulení, nelení, tulení, kde máme? Aha, takhle. Jo, takhle, to je jako takový ten severský červeno-bílej styl. Ještě by to chtělo pod tu střechu, by to bylo kompletní, ale jinak dobrý. Tuleni, tuleni, počkej, neviděli už jsme tuleně? Nebo to byly lachtani vlastně, to byly lachtani. Takže podvodní vyhlídka tady je, dobře udělaná. Jezírko, já myslím, že dobrý. Zase, spoustu špalků, jo, už to nebudu říkat teď. Těch panáků nemusím pít moc, ale tulení dobrý, špalků hodně. Půjdeme na druhou stranu, tady je totiž nějak narváno a to znamená, že by tu mohlo být něco zajímavého a to vypadá na, jestli dobře vidím, aligátora severoamerického. Velký jezero, podvodní vyhlídka tady tentokrát není, ale to nevadí, protože oni stejně nejsou to nějaký extra potápěči.
ale myslím si, že výhled dobrý. Zase, jo, spousta zeleně, voda, hezká vyhlídka, spousta špalků kolem. Působí to takovým uceleným, hezkým dojmem. A i tady ta budova vypadá dobře. Vevnitř mají nějaké klády, aj velký míč, zase ty gumové plachty. No, a i hezky barevně. Super, jdeme dál. Důl medvědí, oudů, jo, to je u kroužek nad, kroužek asi nad u a je to o, tak dobře, dobře, ju. Wow, pecka. Tak toto je krásné, toto je krásné, tady máme nějaké rozsypané zlato, koleje, důl. Zase tady vidím spoustu inspirace, nevím možná, ale tak jak. Ono není zase tak těžký to vymyslet, že jo. To bylo vlastně Femenalty, kde jsem to stavěl. A vypadá to dobře, vypadá to dobře, myslím, že medvědi se tady mají fakt dobře, ukaž mamko. Podíváme se, jak se jmenuje mamka. Máša, no medvěd Máša. Máš, jo, tak ten se asi možná narodil zatímco my se tady procházíme. Takže Mášenka tady je unavená z výchovy dětí, ukáž, jak si udělal ty koleje. Jsou to ty ve hře, jo, jsou to ty herní koleje. To je vždycky trošku těžký udělat, ale vidím, že se si s tím popral dobře. A z čeho si udělal zlato, jasně, z obarveného žlutého kamení. Mám pocit, že člověče, tady ten vozejk, jo, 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 ten si vzal z mýho workshopu. Proč ne, proč ne? Krásný výběh pro medvědy, ten se mi fakt líbí. Hezky si to zpracoval. Co máme tady naproti? Tyto ovce, ovce, ovce aliašské, boudička dobrá, hezký výběh, spousta kamenů, ať mají kde poskakovat, kytičky, dobrý, jdeme dál. Bobrovo, Bobrovo, Bobrovo jezero, chci Bobrovo jezero. Hezký jezero, spoustu klacků. A kde mají nějaký obohacení? Jo, a mají podvodní vyhlídku, káš, tady už voda je trošku čistší. Ale bobři člověče mají spoustu práce s nějakým kousáním něčeho, protože je tady nikde nevidím. Tady mají hezkou průlesku, domeček, aha, oni se válí v domečku. Sválně se podíváme, jak se pojmenoval bobra. Zoe, aha, tak to není zas tak kreativní, ale jo, tady si udělal jakože přehradu, už to chápu. Dobře ty. Tak jo, my jdeme dál. Je tady, kurně, je to velká zoo, velká zoo. Tady máš až takový průchod zase, ale člověče, tady možná si by to chtělo trošku vejš. Vyšší lidi si tam možná trošičku břinknou. A tady to vypadá, aj, aha, restaurace Dlabanec, no tak to je super. taková kamená. Strohá budova trošku nad Labanec, pokud máte chuť, zajděte si a my se podíváme, jo, tady jsme už byli, já jsem se tady trošku ztratil, přiznám se, musím si to trošku odskrolovat a pokračujeme, kurně, ale to je velká zoo, ale mám pocit, že jdem tak nějak pořád dokola, že vždycky jenom odbočíme ke zvířeti, což je jedině dobře, Losí ostrov, protože ztratit se tady je docela asi umění, které to samozřejmě mě se snadno povede. Máme tady Losí ostrov a ostrov je velice populární mezi losy, protože všichni losy jsou na ostrově. A proč ne? Proč ne? Je to kreativní, mají tam žrádlo a tak. Ukáž, se podíváme ze zhora. Hezký, hezká vyhlídka tady na losy, podívejte se. Tak ukáž, než jsme už, jo, už jsme u konce, jo, jo, jo. Teď jsme to prošli, kurňa. Ono to vypadá jako malá zoo, když se na to člověk podívá takhle ze zhora, ale ve skutečnosti je to velká zoo, plná špalků, plná přírody, plná severoamerických, arktických zvířat. A jak jsem říkal, já moc děkuju Kingpinovi, že mi zaslal na prohlídku, mně se moc líbila. Nabral jsem tu inspiraci a doufám, že se bude líbit i vám.